Žoldák, co nezavře zobák, Hláškař, Šílenec. Deadpool se stal z jednou nejpopulárnějších marveláckých postav, a tak se pojďme podívat na 5 jeho nejlepších komiksů. Páté místo, Deadpool vs. The Marvel Universe od Fabian Nicieza. Nicieza Deadpoola začátkem 90. let vymyslel a o mnoho let později se k postavě vrátil v 50. sešitové sérii Cable and Deadpool. A paradoxně ta začala být nejlepší ve chvíli, kdy z ní Cable vypadl. Děj se mohl víc soustředit na Deadpoola, rozvíjet jeho osobnost a Nicieza stvořila takovou bláznivou komedii, kde se Deadpool ztratí v čase a potkává a trolí různé marvelácké hrdiny a dostává se do šílených situací, jakože společně s Hydra Bobem bojuje po boku kapitána Amerika Buckleyho za druhé světové proti náckům, pomáhá doktoru Strangeovi porazit armády Mindless Ones a ve chvíli, kdy už jako Nicieza věděl, že mu tu sérii zruší, tak ve velkolepém finále nechává na New York zautočit armádu dinosaurů, kteří jsou posedlí tím symbiontem a la Venom. Je to zběsilý, je to vtipný a Nicieza tady hezky ukazuje, že Deadpoolově jako postavě rozumí a je to takový celý zakončení toho, co v té sérii budoval, kde Deadpool hledal svoje místo, kam v tom marvelovském vesmíru vlastně patří. Čtvrtý místo, Dagen s Posnem a první knížka jejich ranu Dead Presidents, česky vyšlo jako Mrtví prezidenti. Jde o to, že z hrobu vylezou zombie verze všech amerických prezidentů a Deadpool je musí zlikvidovat. Je to sled akčních a zběsilých sketchů, který občas připomíná grotesku. Autorům tady není nic svatý. Deadpool se převlíká za Marilyn Monroe, letí do vesmíru zastavit Regana, který chce zahájit hvězdní války, nebo si to rozdává ve Vegas s Abem Lincolnem. Je to šílenost. Já mám tenhle komiks hodně rád, protože mám vystudovanou politologii, takže pro mě je to komiks z oboru. Užívám si všechny ty narážky a i když jsem ho četl několikrát, tak mě pořád baví. Třetí místo, Deadpool Dead Annual od Joea Kellyho. Kelly nám tady definitivně odhalil Deadpool v Origin, dozvíme se, jak přišel ke svým schopnostem, jak přišel ke jménu Deadpool a je to depresivní příběh o tom, jak Deadpool končí po nepovedeném projektu X v hospicu a ve spárech šíleného doktora Kilgrewa a jeho sadistického pomocníka Francise. Je to příběh o naději, o zoufalství, kde Deadpool nejdřív to chce všechno vzdát a chce spočinout do náručí smrti. Nevidí důvod, proč by měl ve svém životě pokračovat, ale pak se něco stane, Deadpool nachází novou chuť nebo naději, nebo jak tomu říkat, do života a vyráží na tu svoji žoldáckou cestu. Je to silný příběh, který dal Deadpoolovi pozadí a my jsme konečně zjistili, co je tenhle ten chlápek zač. Druhý místo, When Great Power Comes Great Coincidence, 11. sešit první Deadpoolovské série od Joea Kellyho. V tomhle příběhu se Deadpool's Blind All ztratí v čase a skončí v 60. letech ve chvíli, kdy se zrovna odehrává jeden Spider-Manovský příběh z éry Stan Lee, John Romita Senior. Můžete ho znát i česky, vyšel jak ve Spider-Manovi smutku, tak v UKKčku Konec Spider-Mana, či jak se to jmenovalo. A je to takový ten příběh, kde Parker s Osbornem pořádají party a zautočí tam na ně lovec kraven. A v téhle chvíli se tam objevuje Deadpool, který potřebuje opravit svůj stroj času, bere na sebe podobu Petera Parkera a je to, nebo Kelly si tady dělá strašnou srandu z těch 60-kových komiksů a celkově z těch spider-manovských postav, z toho, jak Mary Jane jako neustále tancuje a je strašně happy z účesu Osbornu a prostě z celkovýho Spider-Mana. Pokud máte Spider-Mana aspoň trošku načtenýho, užijete si všechny ty narážky a je to skvělá legrace. První místo, Deadpool the Good, the Bad and the Ugly, třetí knížka od Dagna s Posnem, která co nevidět bíde i česky. Tahle ta dvojice dosud tahla Deadpoola spíš v té rovině jako zběsilé komedie, občas tam přidala takový trošku vážnější prvek, ale trojka je čirá deprese a tady kluci konečně říkají, že ten jejich Deadpool není jenom ten hláškující blbec, ale že to je ta tragická kellyovská postava. Aniž bych moc spoiloval, tak Deadpool zjistí strašlivé tajemství o svém životě, o své rodině. A stopa ho zavede až do koncentračního táboru v Severní Koreji, kde šílený diktátor využívá Deadpoolovy orgány na to, aby si vytvořil vlastní X-menovskou armádu.
Místy je to čirá deprese, a co je strašně skvělý, tak oba autoři tady do tohoto prostředí koncentračního tábora, kde jsou mrtvoly a ostnatý dráty, tak jim se tam občas povede vložit vtip, který funguje, u kterého se zasmějete, ale který vůbec nesnižuje vážnost toho příběhu. A to se jen tak nevidí. To je z mé Deadpoolovské topky všechno. Dejte vědět, jestli vám tu něco chybělo nebo něco naopak přebývalo. A protože se pomalu blížíme k tisícovce odběratelů, tak budu rád hlavně za sdílení a šíření bublin, kde se dá, mezi svoje kamarády i nekamarády. A komiksu zdar!